Takže čověc lidí, čověc lidí, jako tady je zase 7789. Můžete vidět, jdeme zase moldy natáčet, vidíte. Takže já jsem tady natáčel ještě jedny mody, který jsem nevydal, to byly kombajny, který jsem nemohl vydat, protože se mi to nějako podělalo, takže já jsem to nemohl vydat. A potom jsem vydal ještě tady to. Brali jsme pásovýho traktora, brali jsme prostě tady ty kombajny. Ale já nemůžu. Takže já jsem teďka nemohl to vydat, protože ono to bylo nějaký mouchy to mělo. Takže jsem to nemohl vydat, tak se jenom můžete teďka kouknout Reniva, Klas, Foršit. Tady kluci si ty vole povídají jak nějaký idioti. Ani nevědí, že natáčím video. Já to vím. Víte, tady máme Foršita. Tady máme... To nevím, co je za značku. Kaštane. Challenger. Tady je New Holland, tady je Fendt. Takže... No tak. Kde jsme se mohli kouknout i dovnitř. Jsem trochu nemocný, jo, takže když jste slyšeli na mém hlase. Tady kouneme se do Nivy. Kouk, jo. Tady takhle. To není Byzan, to je Niva. Tak Niva, no. Tady máme Klase, máme, nevím co to je, Má to značku Niva a moc jako Niva to nevypadá. No dáme, a koukneme se říká, na jaký mody, buchta, povídej na jaký mody, zkoukneme. Manipulátory. A koukneme se jen tady na ten, protože já už tam měštěrku mám. Včera. Já jsem si jezdil, já jsem si vykládal kola na kierovce. Počítej, že ještěrku tady nemáme. To je zajímavý. To je na tom druhém, kde hrajeme. Jo, takže vezmeme ještě pro ještěrku, můžete vidět, to že to je... To je krásný. To je krásný, vidíte. Jo, a zase hraju tady na čná krásně, co můžete vidět moji ruku. Tak. Takže... Máte dokonce i příplatkem. Takže dejte všichni like, já vám to jasný, jo. Můžete vidět jako, ne, to jsem tam ještě nedal, můžete jako vidět, že to je jako docela dobré jako. Ale jediná věc, co mě rozčiluje, tak tady ta kabina by se měla za nějakou, koukejte. Když dáme manipulátory, tak tady, vidíte, on by se to měl zvednout, no to nejde. Já bych ti to možná ukázal, kdybys mě pustil k tomu. No to je dobrý, minutku jo, jedeme se do ještěrky. Jo, to je dobrá ještěrtička, ještě dáme špátečičku, dáme nahoříčku. Dado, můžeme mít ten tvůj kanál vůbec? A vše možný. Po hraní farmingu. A jestli je víc jako o farmingu nebo... Po farmingu jenom to má videa. Ne, on to má i... A tam nemám jenom o farmingu. Nechci si, třeba na jámo, až budu dělat to natočit. Jo, jako... Klidně, jako... Taký statím, lidi dám tamhle, tělita. Ale chvám mají bejt. Pěkná portera, nebo kejsa. Mně se strašně líbí tady ten traktor, vlačím. To je těch nevěrovaných stránek, já vím. Čum, tady to je fakt dost mrtě dobrý, mně se fakt tady ten strašně traktor líbí, kámo, hodně ty kola, ty závodní, kámo. Kámo, nepoznal si, co je tady ty tyčky od kola, co vedou? Já vím, co to je, kámo. To já myslím, že to je samodofukovací, ne? Jo. A vím, co možná bude vyfarmixovat v 19. A kuky, jo, šipane. No, co to můžeš udělat. Uh-huh. A já vím, co bude v 19. klasi. A může nám vlastně tady netka povědět něco o 19. C, cápek. Můžeš to vidět tady za mnou, tady může to probíjet. Tady víš co? Ano. No, co? Bude tam asi něco, co se ti asi hodně bude líbit. Fendt 1050 Vario by tam možná měl. Fakt tam bude Vario? Vario by tam myslím měl být, nevím. Ty krávo, to chci, vole. Protože Fendt 1000 Vario, kdo jste ho ještě neviděl, tak se rychle běžte kouknout, protože ty vole, to je fakt dobrý. Až mě z toho bolí. To je fakt dost velký traktor a je to mrtě dobrý traktor. Může potvrdit tady zvláštní zkušenosti pan Buchta. To je tak dobrý, že se tady Denis kouká na porno. To je vrstný. No ale bíhá tam nahatá holka. Natočení tady i videa na Xboxu, třeba z GTAčka. Jo, jako mohl bych, no, jako. Třeba klidně, možná.
ten kolotoč jen se točí. Jo. Nějaký video, jo, neboj. Tady to budou poslední módy. Jako to budou poslední módy, jo. Jsem krásně zaparkoval, viď, buchta. Teda jako nevím, jak jsme tady to mohlo pobojit, jako, ale... I streamy bys mohl dělat? Mohu, no, ale já nevím, jak vole. Jak vyčítám? Tady zaparkujeme, no a můžete vidět, že jsme tady dokonce měli i pásovýho prcka. Jdeme ho hnedka projet. A nejlepší věc, když zatočíte, tak vám zmizí tady ty malinkatý páčky, vidíte? Tady, já tady. Já tady, jo, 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 jo. Páčky, wow, medály, ne? Medály, no to je jedno, prosím tě. A vzadu je to nejlepší, že se hejbe tady to. Vidíš to? To je co vůbec vlastně. To je, když se něco zapojit na nějakou stranu vlastně. Ten kolotoč. Fen tisíc vár, jo. Počkej, když dáme z. Tak jde. Třeba to? Ej kámo, čum co dělá z, ono to může... Co? Ono tam dává víc tun, kolik to může víc, myslím si, že... Jo, já mám 300. 300 kg. A teďka čum jak chutáhne tady toho 300 kilovýho kombajna, jo. Přetlačí. Hele, jako nechci, no, jako, já bych ti pravdu řekl. Asi starýma strojema? Dva s termou? Tak. Tak. Takže lidi. Takže by byly, myslím, že poslední módy, ale myslím, že máme ještě krapet času, jako jo, ale... Jako, nevím. Kolik pak máme asi času? Takže se jdeme rychle ještě na druhý svět. Jo. No já jsem ho smazal. Tam ten při mě nebavil. Co si stáhnu novej? Ten kolo toč, jen co toč. Jo, ještě jsem vám vlastně sliboval video, jak se dá naučit přepsat peníze ve farmingu. 15, to je. I 13 ve všech. No, takhle se dá vlastně ve všech, no. Mám tam hodně strojů, to znáte, ne? Už máte miliardy na účtě. Díky, komu to umíš. Díky YouTube. Určitě. Možná, ale všechno se od peníze. No ty peníze mi dává kámoc, no čím to vadí. Jako můžete vidět, že už tady jsme zakryli jednu plnou jámu. Má to 2% hnití, teda kvašení. A určitě jste si všimli, že mám jenom dva traktory. Jeden, dvě a tři. Takže tři traktory. Čtyři traktory! Jo! Ty jo, pěkná řezačka. Já vím, jsem se dal tu největší lištu. Jsem si stál velkou lištu. Hra už asi vím, kde se hned kurstuje. Jo, a ještě jsem vám zapomněl ukázat jedno, to druhý, jak se jmenuje? Follow me, jasně. Dáme péčku, takovou tady to můžeme prodat, protože jsme tady to moc líbí se mi, ale... Tady to ještě na řezačce nemáš nastavený, co? Nechci ho, jako jak, jako že bude jezdit vedle mě? No. Mám. Už to nastavil? Já vím, jak se to dělá. Doleva a doprava šipkama. A VHSD prostě. Vždyť jo? To je docela pěkná lišta. Já. Ten kolo toč, jen se toč. Je taky pěkný John Deere. A víš, co je to žlutý, co má na střeše? Maják ne. Nevím. Co to je, nevím. To je prostě s tím, se satelitem prostě ve vesmíru to a poletí to prostě to. Když dáš Cčko, tak tam jak máš ty tabulky, tak tam brálo ti to ukazuje. Prostě ty, jak máš to. Jo. Ne. Mohl bys dát natáčet, až budou sekat krčmák. No, krčmák ne. Co? Krčmák ne, ten bude moc dlouhavý. Tak kousek krčmáku. Tak tyjo, to mě úplně nejvíc kámo kadí, že tady ten traktor tvoje je, musí jet duet, jak pablb. Vada a Bartoš, já se pak tě zbíjel. Můžete vidět krásně dlouhou lištu, ale já myslím, že tady bychom to mohli krásně ukončit. Takže zase zdarec lidi.